Tak vážení přátelé, my teď čekáme v Poděbradech na výtah. Alias výtah hrůzy. Jenom aby se mi věřili, že jsme opravdu v Poděbradech. Jo. Tak až přijede za ty 2 minuty, 2,5, tak se vám ozvu. OK, druhá strana podchodu. Výtah ještě nepřijel. Tak už ho tady máme. Ty vole, on nesvítí. Rychle nastoupit, rychle. Ono se to zavírá. Mačkám nulu. Dveře se zavřely a sledujte, ten výtah volevon nesvítí a úplně mám pocit, jak kdybychom pomalu fakt nejeli, ty vole. Jednička, je to zmačklý do nuly, ono to není vidět, ha, podchod už taky není vidět, ale jedeme. Kamarádi, tohlento, tamhle je vidět podchod, jú, a už není. A za chvilku se tamhle vynoří uliční úroveň, už ji vidíme. Ano. A sledujeme tady, jo, a jedeme. Ale furt jedeme. A už jsme v nule. Teď se to pomalu jakože... Teď se to jakože skoro zastavilo. Teď vyběhne kamarádka jako první, protože se to rychle zavírá, běž. Poli. A uvítal nás váček. A to je ten výtah. To je ten výtah tohle. Ty vole.